krátkosti bych se vám rád představil, než začneme. Moje jméno je David Kolář. Jsem tady Animals Leaderem pro moderní obchod, a to konkrétně Lead Generation System. A v následujících 7 týdnech se spolu budeme procházet vlastně celým tím programem toho, co to je Lead Generation System, jak ho postavit, jak vlastně ho využít v tom svém podnikání. Naučíte se to, jak takový web postavit, jak ho plnit obsahem, jak by vám měl vodit nové potenciální zákazníky, jak to celý spravovat, jak k tomu postavit Facebook kampaně, protože na ten web, na ten Lead Generation web, budeme potřebovat dostat návštěvníky. Produkt a služba je už následní řešení, ale na tom začátku toho zákazníka musíte chytit na jeho nějaký problém, ať už je vnitřní anebo vnější. Co to je vnitřní nebo vnější problém? To si budeme dneska ukazovat. A nebo na jeho emoci. Musím ho někde chytit, někde a říct mu něco, co s ním zarezonuje. Pak až teprve mu budu prodávat produkt a službu. Budeme potřebovat vybudovat Lead Generation System. Jak Lead Generation System vypadá, uvidíme dneska. Bude potřeba vytvořit zajímavý obsah a hodnoty pro své potenciální klienty. Obsah a hodnoty jsou něco, co zákazníkovi dokážete dát na začátku zdarma. Dokážete mu poskytnout nějaký obsah a hodnotu, která mu pomůže z části vyřešit jeho problém. Za třetí, bude potřeba být pravidelně vidět na sociálních sítích, anebo offline. Vytvořit nějakou konferenci, udělat vlastní offline školení. Ale prostě být vidět. Protože zákazníci dneska chtějí kupovat od lidí, kteří jsou všeobecně známí, nikoliv od no-name lidí. A neznamená to, abyste byli populární a byli jste vidět ve Forbesu nebo v nějakém takovém obrovském magazínu. Stačí, když budete vidět na malých místech, na správných místech a mezi těma správnýma zákazníkama. A to, kdo je váš správný zákazník, to budeme rozebírat v tom dalším týdnu, kdy budeme stavět celou tu identifikaci a strategii, jak ten Lead Generation System postavit. No a musíte budovat svůj business brand, což samozřejmě souvisí s bodem číslo 3 a s bodem číslo 2. Protože tohle celé, když zabalíte dohromady, tak je to nějaký marketingový mix, jakýsi balík něčeho a ve finále z toho je nějaká vaše business značka, která je vidět navenek. A na konci byste se měli stát uznávanou autoritou. A teď myslím tím uznávanou autoritou ve svém oboru, v té své malé části toho trhu. Opět nepřirovnávám to k nějaké autoritě, která je vidět ve Forbesu. Ne, stačí mít kousek toho svého trhu a být vidět na správných místech. Ve chvíli, kdy se vám tohleto povede, poskládat těch 5 bodů, který bychom za těch 7 týdnů měli ovládnout a měli bychom vědět, jak to dělat, tak v této chvíli se vám změní pohled na obchodování, protože zákazníci začnou chodit sami za váma. Postupně, ale jistě se z vás stane ta uznávaná autorita. Obchodní model 2.0. Tak, tady jste na začátku zase vy, jako obchodník a podnikatel. Ale tadyhle už jste jakoby chytrý podnikatel a chytrý obchodník, protože začnete používat skvělý a chytrý nástroje, kteří o našich zákaznicích vědí úplně všechno. Víte, co o vás ví všechno Facebook? Možná, že ta otázka by měla být spíš naopak. Co o vás všechno neví? A to není jenom Facebook, ale je to i Instagram a je to i sociální síť LinkedIn. A tady to dvojité V, tak to je například nějaký web, který aniž byste si uvědomovali, tak o vás sbírá data. To znamená, vy když z Facebooku přejdete na nějaký web, tak ten web si vás uloží si profil váš, uloží si účet, ten Facebookový účet. A
Ten Facebook si potom následně pamatuje, na jaké stránce jste byli. Dokáže vám přizpůsobit obsah, dokáže vám přizpůsobit sdělení. Jak to vypadá v praxi, si ukážeme dneska. Ale pojďme se teď vrátit k tomu, jak využít tyhle ty chytrý obchodníky. BusinessAnimals.cz. Produktem BusinessAnimals.cz je to, že nabízí obchodním firmám a možnost na jejich webu najít obchodníky. A místo toho, aby Business Animals dělalo to, že vezme seznam kontaktů, na který bude telefonovat, na který bude volat, tak udělá to, že vystaví takovouhle lead generation platformu. A je to jedna jednoduchá stránka. Můžete vidět, že tady není žádný menu. Není ani potřeba, aby tady bylo. Protože tato stránka má od zákazníka získat kontakt. To je vlastně to, co jsme si říkali. Vyvolání potřeby, vnitřní nebo vnější. Nalákání na to, že si může vyřešit problém za získání za kontakt. Tak, je to tohle. Příležitost zdarma se to jmenuje, ta kampaň. Tady. A můžete vidět, že 3105 zobrazení vlastně té nabídky, nebo toho tlačítka zanech nám kontakt. 563 zanechaných kontaktů a celkem konverze 18%. Pak tu máme nějaké registrace na webinář, kde vlastně je ta konverze ještě daleko větší. Tady je taky nějaká velká konverze, zase webinář, registrace. Webináře jsou velmi populární, budeme se letos na ně dívat, jak díky webinářům a například prodat, jak můžete vy díky webinářům ukázat svůj produkt. Valentinská soutěž o přívěšek s pravým diamantem. David Hampel. David Hampel prodává diamanty, ale udělal si svůj lead generation systém, který se jmenuje Musí říci ano. Takže on neprodává diamantové prsteny, on prodává vlastně zásnuby. A s těma zásnubama souvisí co, když řešíte zásnuby? Muži. Otázka pro muže. Souvisí s tím to, že potřebujete pro svou partnerku prsten. A proto, když zrovna toto řešíte a jste na tom svém newsfeedu, tak tady se jednoduše prostě prokliknete. Valentinská soutěž, David Hampel, moderní průvod se zásnubami. No a pokud se tady na ten jeho web prokliknu, tak je to ještě jednodušší, než cokoliv, co jsme doteďka viděli. Obrázek, ano, ten jsme viděli na Facebooku. Když se nám svátek svatého Valentína, bude to už skoro... Tadyhle je video, Davidovo, sleduj video, kde vlastně má v ruce ten diamantový prsten, nebo vlastně ten prsten s tím diamantem a říká něco o té soutěži. A potom dej like mé stránce pod tímto odkazem. Sdílej na své zdi na Facebooku jakýkoliv můj příspěvek. A tady, za třetí, zadej své jméno, svůj e-mail, na který ti zašlu potvrzení o zařazení do slosování a výsledky soutěže. Telefonní číslo není povinné pole, může však usnadnit naši komunikaci. Můj telefon najdeš v potvrzovacím e-mailu. Registrovat se do soutěže. Přátelé, tohleto je nejjednodušší forma lead generation systému, jak získávat kontakty na své potenciální zákazníky a dovést si je tam z Facebooku.